môžu vám nejak pomôcť? Chcel, piče! Nechcete něco třeba drobný? Drobný jo, to nechci. Jídlo taky už, fuj, jídlo nechci, jak je to hnusný, jsem sračku akorát. Chlas by nebyl. Tak já tady u sebe mám cigarety. Co to sakra? Já jsem se vám snažil pomoct. Já asi nemám zapalovač. Já jsem čekal, že budete mít zapalovač. Jste bezdomovec. Já si tě mám rád, ty vole, kurva, první hry mě zapalovač. Nechovejte se ke mně takhle, já jsem se vám snažil jenom pomoct. Tak vám aspoň. Já jsem se vám snažil, já vám ještě budu zapalovat, ne? Hlej, ty vole. Já vám budu ještě zapalovat. Tak jste mi přišel pomoct, ne? Vraťte mi cigarety. Co je, jaký cigarety, co to mluvíte? Do piči, já chci, jaký cigarety? Nejsem poprvé poděkovat a něco. Ty jsi mi ukradl, zapalovat si mi ukradl! Co to je? Ty vole! Hajzle! Tak počkejte! No je to snad není pravda, vole, zasraní bezdomovci, vole, jenom vám jde o chlas a o cigára, já se na tu kurva vysrat, do piče! Zasraná pyro a fake show, vole, je to všechno fake, kurva, já se na to, kurva, nechci tady pomáhat, vole!